Tak, ahoj, hezké odpoledne přeju. Já jsem Jakub Okoun a přišel jsem vám povědět něco málo o tom, že příkazová řádka není ani v dnešní době něco, co by se mělo úplně zatracovat. A že je stále spousta lidí, kteří nejenom příkazovou řádku používají, ale dělají pro ní nástroje, které se hodí i pro použití v dnešní době. Já začnu anketou tady v publiku. Je tu někdo, kdo si myslí, že příkazová řádka už je old school a že už v dnešní době nemá co dělat a že se dá všechno dělat nějak jinak? Dobře, je tu někdo, kdo by třeba příkazovou řádku chtěl používat, ale ještě v tom není tak silný v kramflecích. Takže jsou tu všichni letití zkušení uživatelé příkazové řádky a jenom se jdou zopáknout a kouknout se, jestli není náhodou něco nového, co ještě neznají. Super. Tak kromě, já začnu, budu chvilku povídat, než se dostanu k nějakým nástrojům. Co se tady toho týče, tak se dovolím si vypůjčit citát od Douglasa Adamse, to asi všichni budete znát, který se tak zamýšlel nad tím, jak to vlastně s náma a vnímáním technologie náma jako takovýma je. Shrnul to do takových tří úseků. V té první myšlence říká, že všechno, co bylo na světě v době, kdy jsme se narodili, je pro nás samozřejmý a ani se nad tím nezamýšlíme, prostě bereme to jako něco, co prostě existuje a je tady to a jsme s tím v podstatě velice dobře zžitý. Druhá skupina je taková, že všechno, co se objevilo nebo vzniklo mezi naším narozením a našima a nějakým naším buď 50-30. Rokem života je pro nás strašně vzrušující a revoluční. A všechno potom už je mimo naše chápání a nezapadá to do našeho chápání světa. U mě ten druhý bod velice dobře splňuje třeba to, že se začal strašně moc JavaScript používat na ty serverové straně. Takže jako já tadyhle tomu dogmatu docela dobře odpovídám. Z toho historického pohledu, v podstatě to, co se většině lidí, kdo o ty příkazový řádce, aspoň co něco slyšeli, vybaví, to znamená nástroje typu LS, CAT a podobně, tak jsou tady strašně dlouho. Počítáme to na dekády, což je přeci jenom v IT světě v podstatě celá věčnost. A jsou tady od dob operačního systému Unix, ještě psanýho vším velkým. To, co je tady dneska, jsou Unixy, nebo Nixy s hvězdičkou, s malejma, nebo Unix-like systémy. Ale tu filozofii si sebou historicky nesou. A ta filozofie se dá velice jednoduše shrnout tak, že bychom měli psát malinký programky, který dělají jednu věc, dělají velice dobře. Měly by ty programy být napsané tak, aby to, co vypadne z toho prvního jednoho programu, může ten druhý použít. Aby jsme to mohli prostě zřetězit v podstatě do haleluja. To jste tady víceméně asi ty, co tady byli včera dopoledne, tak to slyšeli od Lukáše Bařenky, který se tady toho velice dobře drží. A poslední taková myšlenka je, že ten komunikační kanál mezi těma programy by měl být nějaký text, protože je většinou dobře čitelný a když s tím pracujete, tak a něco se vám nedaří. Když si to můžete přečíst, co tam leze a co z toho leze ven, většinou vám to dokáže hodně, hodně pomoct. Tak. To asi pro mě osobně jeden z nejdůležitějších nástrojů je T-Max, je to terminál multiplexer. Já si do dneška pamatuju, když jsem nastoupil do svojí první práce, tak asi první otázka mýho šéfa potom, co jsme se představili, bylo, znáš klávesový zkratky do screenu, jsem na chvilku koukal, pak jsem teda jako dostudoval jsem si to, zjistil jsem, že něco takového je vlastně super. Screen je tady taky už spoustu let. On se nějakou dobu moc nevyvíjel. Teďka teda se na tom vývoji trošku zapracovali. Je to v podstatě
terminál v terminálu, okenní manažer pro terminál, nebo jak tomu chcete říkat. Hlavní výhoda tady těch nástrojů typu screen, T-Max a podobně, je ta, že když si to pustíte někde na nějakým serveru, kam jste připojený třeba se záčkem, spadne vám spojení, tak v případě, že by se to nepoužili, tak to, co tam máte puštěného, když se připojíte zpátky, je většinou pryč. T-Max tady to velice elegantně řeší. Spadne vám spojení, připojíte se zpátky, nahodíte zpátky T-Max. Všechno, co jste pustili, je tam, jak bylo. Já jsem, když jsem ještě hodně programoval, tak jsem dělal skripty, které běžely třeba 3-4 dny. A většinou, a bylo by hodně blbý, kdyby se mi to po třech dnech pokazilo a já 3 dny něčím takovým ztratil. T-Max je třeba v OpenBSD je to součást základní situace toho systému. Dá se poměrně jednoduše nakonfigurovat. A ve chvíli, kdy ho nainstalujete, tak vy sami se tam nemusíte konfigurovat de facto nic. A to základní, co s ním potřebujete dělat, už ten T-Max jako takový umí. Teďka můj osobní názor, že na rozdíl od screenu je poměrně dobře skriptovatelný. Tady je ukázka takového jednoduchého skriptu, kdy si vy vytvoříte nějakou sessionu a otevíte tam jednotlivý ty okna, můžete si v nich spustit program, jaký potřebujete, klidně si tam můžete nastavit to, jak ty okna budou rozdělený, můžete si je podsizovat, jak potřebujete je pojmenovat, abyste viděli, co kde asi tak máte. Mimochodem, celá live ukázka tady toho dnešního povídání bude taky v T-Maxu. A celý spuštění, rovnou vám to ukážu, je tak jenom naskriptovaný T-Max. To možná otevřu, vevím, aby to trošku mělo barvičky. Tak a ta sranda začíná víceméně někde tady. Já si nějakým způsobem pojmenuji tu session, ve který budem pracovat. A pak jenom vždycky otevřu okno, nějakou pojmenuju a řeknu, co v něm má běžet za nějakou sadu příkazů. Buď ten příkaz můžu rovnou pustit, to dělá to poslední C-M na konci, anebo tam můžu poslat ten příkaz připravený a můžu si ho pustit až ručně, až když se do toho daného okna dostanu. Jinak já záměrně tady u ničeho nebudu říkat, jak se to přesně ovládá, jaký klavesový diskety používám, protože si tady to většinou můžete nastavit sami, jak potřebujete. Je to jenom o té myšlence, co ten nástroj umí a k čemu by vám mohl nějakým způsobem pomoct. Já třeba nerad klavesový diskety měním od těch výchozích, protože se pohybuji na tolika systémech, že bych si měl sebou tát veškerou svoji konfiguraci k T-Maxu, k Vimu a ke všemu, co používám, tak mi bude vždycky trvat nějaký čas, než si tam udělám to svoje prostředí, takže většinou klávesový skladky nikde moc nepřemapovávám, maximálně si někde něco malinko přidám, ale... Tak, když ten T-Max pustím, tak v mém případě dole můžete si dát klidně i nahoru, na strany to nejde, je nějaká stavová řádka, tady... Dole je vidět jméno té session a potom dole jsou jednotlivý okna. Na konci je v mém případě host nejmýho počítače a nějaký informace o datumu, to asi není úplně důležitý. Všechno tady to se dá nastavit, můžete tam mít stav baterky, teplotu něčeho, můžete si tam poslat výstup z nějakého čidla, co máte někde doma na lednici, je to úplně jedno, můžete si to udělat tak fancy, jak chcete. Takhle vypadá, jediné, co jsem tady v tom měnil, je to, jak má být podbarvený to aktivní okno. Většinou to aktivní okno je označené jenom tou hvězdičkou. Tady já jsem si to podbarvil, aby bylo vidět, kde jsme. Oproti tak a
takhle je tady samotný terminál. Já si to okno můžu třeba na rozdíl od screenu tady rozdělit, měnit velikosti těch jednotlivých splitů. Tak. Můžu mezi tím přeskakovat, v každým z těch oken si můžu něco pustit. Tak, když se mi něco nelíbí, můžu si to, dejme tomu, zvětšit. Buď to můžu dělat klavesem a zkratkama, nebo můžu otevřít tady tu příkazovou řádku T-Maxu a nějaký ty příkazy tam poslat. Na všechno, co můžu udělat tady přes tu příkazovou řádku, tak si můžu udělat nějakou klavesovou zkratku. Zase je to na tom, jak je komu co příjemný. Tady můžu říct třeba resize plane. Plane je ten konkrétní výřez, ne to celé okno. Aby jsme tady měli jasno v té terminologii. Když to pustím na pardon. Tak. Tady jsem si zrovna moc nepomohl, ale ta myšlenka je taková, že si můžu s tou velikostí hejbat jak chci, udělat si s tím, co potřebuji. Já to teďka pozavírám. To asi není úplně to důležité. Tak a když se mi ten T-Max nelíbí, tak z něho můžu krásně vylíst. A nic z toho, co jsem tam měl otevřeného, se mi nestratilo, pořád to běží. Když jsem mimo T-Max, tak se můžu podívat, jestli mi náhodou nějaká session neběží. Dám T-Max leso, vidím, že tam je jedna session, že v ní je 11 oken, když jsem ji vytvořil. Pro Bash a ZShell se dá udělat poměrně snadnou autocompletion těch příkazů, takže tady můžu vidět, že co všechno s tím T-Maxem můžu províst. Tak, když se k tomu chci zpátky připojit, tak pokud mám jednu sessionu, tak stačí, když dám T-Max a toto jako attach. Pokud jich je víc, tak T-Max attach minus T a tady si zase můžu doplnit, jak se ta session jmenuje. Tak, jsem tam zpátky. Tak, to pozavírám. Tak, to je T-Max. Oproti screenu má asi pro mě známou jedinou nevýhodu tu, že když třeba si hrajete s Raspberry nebo něčím podobným a chcete se připojit do sériové konzole, screen to umí, T-Max s tím mývá docela problémy, takže, ale třeba pro moji práci tady to je use case, který je úplně mimo, takže pro mě je T-Max absolutně dostačující. Tady ještě obrázek nějaký, tak, kdyby náhodou nefungoval live demo, tak. Dalším super nástrojem je Fuzzy Finder. Je to nástroj napsaný v Golangu, což velice zjednodušuje jeho distribuci, když vám stačí stáhnout si pro ten nejzákladnější použití jednu binárku. Má to nějaký instalátor, který vám pomůže s integrací třeba do Shellu. Já, když jsem začínal příkazovou řádku používat, tak jsem měl vždycky strašný problém s tím poskládat správně parametry pro příkaz find, když jsem chtěl něco najít. Takže Fuzzy Finder je pro mě i po těch 15 letech docela velký pomocník. Kromě toho, že umí hezky vyhledávat, můžete Fuzzy Finderu říct, když jste někde v nějakém adresáři, kde jsou třeba textový soubory, chcete se na ně podívat, tak Fuzzy Finder s minus preview a s nějakým příkazem, který se na to umí podívat tady třeba s tím headem, vám rozdělí okno terminálu na půl, v jedné půlce je výpis souboru, v který vy můžete interaktivně hledat a v druhé půlce je náhled obsahu toho souboru, můžete si Fuzzy Finder, můžete si třeba vím, nebo nějaký váš editor aliasovat tím, že se předtím pustí Fuzzy Finder, tím, kterým vyberete soubor, který chcete editovat. Dá se perfektně integrovat do Shellu pro vyhledávání v historii. Včera o tom bylo povídání o trošku lepším nástroji. Tady to neřeší ten kontext, ale na to vyhledávání zase je to pro někoho
kdo ty věci rád vidí a ne se překlikává v jedný variantě, která v tom CTRL-R normálně vidět je, tak tady ta varianta je možná o kousek lepší. A to zase ukážu. Tak, takhle to vypadá, když se to pustí. Tady, co je textový, tak to si můžu takhle prohlídnout, když mě zajímá třeba jenom co by mohlo být třeba CSV, umí to nějakým způsobem používat i reguláry. Tak, když to vylezu, tak a chci se podívat na tu historii, tak já když dám u sebe CTRL-R, tak mě vyjede Fuzzy Finder a můžu se tady prohrábovat zase v nějakých těch příkazech. Když se podívám, co jsem podělal tady s T-Maxem, co jsem dělal s Vimem a podobně. Tak a pokud pustím Fuzzy Finder v adresáři samotnej bez ničeho, tak se mi zase vypíšou aktuální soubory a pokud nějaký jeden soubor vyberu, dostanu ho vrácený na standardní výstup a takhle ho můžu ten Fuzzy Finder použít třeba v nějakým interaktivním skriptu. To samý s tím Vimem, zase tady můžu dát tak s tím Vimem, vyberu, dejme tomu tohle, tak a můžu takhle jednoduše vybírat, co si otevřu. Tak, zase tady ukázka, kdyby náhodou nefungovalo live demo. Tak, dalším z nástrojem je TIC. Je to v nCurses napsaný textový interface pro Git. Používáte všichni Git, nebo používali jste někdy Git? Já jsem už na hodně nějakých povídáních o nástrojích při příkazu řádku slyšel spoustu lidí říkat, že TIC je ukázka toho, jak by se ty textové tu aplikace měly dělat. Něco na tom je, protože to rozhraní je opravdu udělaný moc pěkně. Já jsem TIC začal používat, protože jsem chtěl nějaký snadný způsob vidět nejenom historii commit messages, ale i těch konkrétních změn. A až potom jsem třeba zjistil, že se dá taky pro TIC nastavit nějaký klávesový skladky, přes který můžete dělat commity, nějakým způsobem s tím Gitem pracovat víc. Já jsem si ty roky vystačil s tím, že ho používám vyloženě jako pager pro Git log, nebo pro Git status, pro Git div a podobně. Se ukážu tak tady nějakou názornou ukázku. Když ho pustíte, vidíte přehled komitů, když na to kliknete, tak potom se můžete podívat, co se v těch změnách dělo. Jedna z malá nevýhod i trojky je ta, že se mi tady blbě resazují okýnka. Jinak TIC je velice dobře si poradí s tím, pokud s tím okýnkem různě šibujete, zmenšujete, zvětšujete, docela se to tomu, jak to poměru velikosti toho okna se to docela dobře umí přizpůsobit. Tak takhle to vypadá v základním stavu toho repozitáře, když tady něco vytvořím a pustím TIC, tak tak já změním, tak tady do něčeho šáhneme. Tak tady nějaký soubor změním, když ten TIC pustím, tak nahoře vidím, že commit je zatím unknown a vidím tam změnu, kterou jsem provedl. Tak tady zase tady je druhá ukázka toho, že se to podle toho, jak to máte velký otevře, buď vedle nebo dole, ten náhled těch změn. Tak, dalším super nástrojem je HTTPI. Disclaimer v popisek říká, že to je CURL na steroidech, by to ze CURL nemá nic společného, je to napsaný v Pythonu, používá to knihovnu requests. Je o kousek víc user-friendly, umí to syntax highlighting a nějaký formátování toho výstupu podle toho, když tomu přijde XML, nějakou obarví, když tomu přijde JSON, taky ho nějak obarví.
dá se na rozdíl od toho klasického CURL k tomu poměrně snadno dopsat nějaké rozšíření, pokud vám v tom něco chybí. A je to něco, co třeba v Python request jste schopný relativně snadno naprogramovat. Tak si to rozšíříte, pokud třeba máte nějaký web s nějakou ne už úplně aktuální třeba NTML autentizací, co se používalo na Windows serverech, kterou třeba Python requests by default neumějí, tak se tady do toho dá snadno doprogramovat a HTTP s tím umí nějakým způsobem pracovat. Tak, umí velice jednoduše rozlišit, jestli posíláte třeba jenom v raw post a v tělu JSON, nebo jestli odesíláte formulář, umí to, pokud tomu redirectnete v obsah nějakého JSONu, tak ho pošle jako JSON, většinou to pozná, co za vstupní data tomu dáváte a podle toho to i správně odešle. Tak, já jsem si pro klid duše pustil lokální instanci aplikace HTTP BIN, kterou se dají perfektně testovat HTTP requesty. Tak, pokud to takhle odešlu, tak vidím jednak kód, se kterým se mi to vrátilo, vidím hlavičky a vidím JSON nějak ubarvený z toho, co mi přišlo. Pokud chci, tak můžu zkusit odeslat něco jako formulář. Udám to velice jednoduše. Řeknu HTTP, řeknu, že to půjde metodou post, pošlu to zase na localhost. Jo, vidím, děkuju. Tak, post, když to pošlu takhle, tak vidím, že tady ve formuláři mi nic nepřišlo, ale pokud řeknu třeba už vidím, že mi to tady přišlo v tom objektu, který se týká formuláře. Úplně stejným způsobem. Můžu takhle poslat JSON. A zase to funguje tak, že ho můžu poslat třeba takhle. A tady vidím, že v rodatech je nějaký JSON a potom v tom, co poznal, jako že JSON je, tak zase vidím to, co jsem tam poslal. Mám tady i jeden větší JSON, který tam můžu poslat tou druhou variantou. Tak, zase jenom přes to, tak. Tak a tady se teda musím odskrolovat, protože tady ten JSON je velikánský, jinak T-Max si v tom výchozím nastavení moc nerozumí z myší, ale má zase klávesový zkratky na to, abyste se v tom daném okně mohli doskrolovat někam nahoru. Tak a tady někde ten JSON je fakt velikánský. Tak, tady zase je to, co tam přišlo jako raw data a tady v tom JSONu je zase přesně to, co jsem tam poslal. Tak, další nástroj je velká rodina top nástrojů asi znáte. Trošku modernější varianta je HTOP, který je jednak je barevný, jednak umí nějaký tree view těch procesů. Na druhou stranu HTOP zase spolehlivě třeba funguje na Linuxu. Lidi třeba z FreeBSD rádi říkají, že na FreeBSD to počítá třeba memory usage úplně špatně. Že TOP jejich funguje správně. Z té TOP rodiny je
můžete vzít, ať si vzpomenete skoro na cokoliv, co má s provozem společného, tak nějaký top na to bude. Existuje power top pro nějaký power management, kde vidíte, co vám, jakže jde baterku. Můžete v tom i dělat nějaký úpravy toho power managementu. Doporučuji s tím být hodně opatrný, můžete tím nadělat trošku neplechu. Existuje IO top na monitorování IO operací. Když si zkusíte, já nevím, stáhnout nějaký velikánský 10-gigový ISO a kopírovat si ho po disku a pustíte IO top, tak uvidíte, co to dělá. I v top je na síťovej provoz. Tady ty nástroje vemu bez ukázek, protože na nich jako není asi úplně tady moc co ukazovat, jenom ať víte, že tím základním topem to úplně nekončí. Z těch modernějších věcí existuje třeba C-top, to je top pro kontejnery, takže pokud nahodíte třeba Docker Compose, kde máte 5-6 kontejnerů, tak tady se můžete podívat, co se v nich děje, je tam nějaký přehled, případně nějaký detailní náhled na to, co se v tom kterým kontejneru děje. Občas je dobrý mít přehled tady o tom. Pro ty z vás, který občas něco zkouší dělat se serverama, tak existuje top pro Nginx, který umí nejen real-time analýzu Nginx logu, umí nad tím nějaký filtry, můžete si vypisovat věci, které mají 400 status, můžete si přes SSHčko tailnou Linux Apache, měl by si tenhle ten nástroj poradit třeba i s tím. Tak. Pak pro Apache existuje opět alternativa Apache Top. Tak. Pak tady bude taková velká grupa nástrojů pro nějakou manipulaci s datama jako takovýma. Jeden z mých oblíbených nástrojů je JQ. Je to takový set, awk, grep a pár dalších pro JSON. Pro ty z vás, kdo někdy pracovali s XML-kama, tak dá se použít jako transformátor z jednoho formátu XML-ka do druhého, když jste používali XSLT šablony. Je to sice trošku o zvyku ten zápis, ale zase, když je to velice efektivní i pro nějaký jako větší JSONy. Rozumějte, je klidně gigabyte velikánský. Zase umí to číst ze standardního vstupu. Úplně ta nejjednodušší syntaxe je takováhle. Tečka ta vypíše to, co v tom JSONu je. Já tady mám ukázku z GitHubího API právě z komitu k tomu JQ. Když se na to podíváme, tak je to pole nějakých objektů a to JQ takhle vypíše jenom, takže to v podstatě funguje jako kat, akorát zase vypíše to hezky obarvený. A když s tím potom chci pracovat nějak víc, tak z té samé struktury tímhletím zápisem řeknu, že z toho pole těch objektů chci pracovat s tím prvním. Udělám nový JSON, který bude obsahovat jenom dva tady ty klíče, commit message a jméno toho autora. Tak. Jenom pro srovnání, když vypíšu celou tu commit message samotnou. Je velká, tak. Že já z toho selektoru vytáhnu, když se podíváme na tak tečka commit, tečka message odpovídá. Tak je to commit, tečka message, odpovídá tomuhle
A committer nejen bude odpovídat tady tomu zanoření. Takže takhle v úzovkách jednoduše si z nějakého velikánského JSONu můžete vypreparovat nějaký nový pro vás třeba jednodušší a zajímavější formát, než abyste zbytečně do nějaké vaší jiné aplikace natahovali něco obrovského. Je to poměrně v tom výchozím stavu benevolentního, takže já když si tady vymyslím nějakýmu úplný nesmysl, tak se mi to vrátí jenom jako nulu. Takže je třeba se občas koukat na to, co vám z toho leze, abyste se náhodou někde neuťuknuli a ověřili si, že tam opravdu máte ty data, který tam chcete mít. Tak. Další nástroj pro práci s datama jsou VisiData. Je to napsaný v Pythonu. Výhoda toho, že to podporuje neskutečnou řadu formátů. Od CSVčka přes YAML-JSON, XML-ko, otevřete tím Excel, HTML stránky, kde je tabulka, to i tu tabulku schopný nějakým způsobem vytáhnout. Případně to ten samej z výše uvedených zdrojů vezme i z nějakého HTTP adresy. Umí to mezi těma formáty, vypadá to asi takhle. Pak vám to se ukážu. Umí to mezi těma formátama konvertovat. Velice elegantně. Ve chvíli, kdy vy si jeden formát otevřete, dáte si ho uložit a jenom připíšete příponu, tak vám z CSVčka třeba udělá JSON. Umí to nějakým způsobem řadit, filtrovat a umí to ty data i vizualizovat. Zase tím, že je to napsaný v Pythonu, tak je to velice snadno rozšířitelný. Tak, já tady otevřu. Jsem tady vytáhl někde nějaký to, nějaký ukázkový JSON. Jenom pro ilustraci hranatýma závorkama se řadí podle toho, jakým jste sloupečku, tak můžete řadit. Umí to tady se tam dělat i vzorce, umí to přetypovávat na floaty, umí to nějakou práci s datumem, umí to i agregovat ty sloupečky k sobě, můžete si tam přidat vlastní, do kterého dáte nějaký vzorec. Moje oblíbená feature je taková, že si můžete velice jednoduše vybrat nějaký třeba v případě dva sloupečky. A můžete si z nich udělat takovýhle graf. Kdyby se to překlili výsekem mapy Kalifornie, tak tam uvidíte, že to perfektně pokrývá to zmíněný Sacramento, z kterého to byly data o nějakých prodejích realit. Ale zase, když tam máte data, které by udělali nějaký vývoj v čase, tak to taky nějak bude takhle vypadat. A ještě je to elegantní minimálně i v tom, že když tomu dáte třeba SQLite databázi, tak vám to otevře tabulky, které tam jsou. Pardon. Tak. No. Samozřejmě, že když přeskáčete create index a vezmete nějaký create table. Tady můžete vyloženě listovat i v tom, co je třeba v té SQL databázi. To samé pro MySQL, pro Postgres. Je to úplně jedno, protože se s tím úplně stejně. Tak. Další hezký nástroj je jenom Q.
Je to, nebude to asi nástroj pro každýho, ale pro člověka, který je zžitej s SQLkem, to bude velice zajímavý nástroj, protože umí dělat SQL dotazy na nějakou formou textových dat. Můžete si dělat SQL dotazy nad nějakým CSVčkem, v který můžete filtrovat. Já tady jako ukázku mám grupování běžících procesů z výstupu od PS. Tak. Že tam dáte tady pomlčka, jako u těch ozadních nástrojů symbolizuje to, že to bere z nějakého standardního vstupu. No, umí to gruba, limity, takže v podstatě většinu těch základních věcí z SQLka, co znáte, takže pokud jste se SQLkem kamarádi, tak budete kamarádi tady s tím nástrojem. Jo, já se ještě vrátím k těm vizidatům. Já jsem říkal, že pokud si v těch vizidatech něco otevřete, tak to umí uložit do nějakého libovolného z těch podporovaných formátů. Já si můžu otevřít klidně SQL databázi. Když dám CTRLS, tak si můžu vybrat, že celý výsledek toho selectu si můžu uložit třeba jako CSVčko. Když se na něj pak podívám. Tak, jo, data tady, tak. Tak mi z toho vyleze něco takového. A s takovýmhle výstupem můžu zase pracovat tady. Tak. To bylo minus D. Tak. Si můžu dát. Ještě. Okay. Jo, ještě dobrý mu říct, co používáte za oddělováč. Tak doufám, že budou demobohové psát dneska. Tak. Jo. Tak se jednoduše řeknu mu, že přepínač já říká, že to CSVčko má nějakou hlavičku. Pokud tu hlavičku nemá, tak používáte placeholdery C0 až N podle kolumn 0 až N podle toho, co tam máte. Takže když se podívám, jak ten soubor vypadá, tak vidím, že tam má nějaký IDčko a nějaký třeba server. A když by mě zajímalo, co já tam vlastně za ty servery mám, tak se klidně můžu zeptat na select distinct. Server z toho a vidím, že tam mám ty servery jenom dva v tom celém záznamu. Takže takhle jednoduše a elegantně můžu s tím pracovat. Tak, teďka bude další v tomto případě už poslední grupa nástrojů, o kterých budu dneska mluvit. A to jsou nějaký nástroje, které nám pomůžou s databází. Velká skupina nástrojů, která se vyvíjí dohromady, je MyCLI, PGCLI, LightCLI, MSSQLCLI a atd. Vypadají všechny stejně, všechny se stejně ovládají. Jsou napsaný v Pythonu.
a uměj nějaký syntax highlighting těch SQL dotazů, napovídaj vám, napovídaj klíčový slova, napovídaj tabulky. Já tady jako ukázku mám Light CLI, který je pro SQLite. Já vemu zase úplně tu stejnou databázi, kterou jsem měl, kterou jsem tady pracoval předtím. Tak, jakmile napíšu nějaký písmeno, tak mi to začne napovídat klíčové slova. A jednak, když už jsem s tím někdy pracoval, tak mi to napovídá dotazy, které jsem předtím použil. Takže tady mi pak stačí jenom šipkou doskočit na konec řádku a hnedka vidím výsledek. Pokud jsem s tou databází ještě nepracoval, tak zase můžu napsat třeba select, count, from, a jakmile jsem za from, tak mi to začne napovídat jenom tabulky, takže velice dobře to chápe kontext toho, kde jsem. Když jsem na začátku, tak začne u klíčových slov a nějakých podobných dotazů, který jsem předtím použil, pokud jsem za slovíčkem from, tak to napovídá tabulky. Pokud dám where, tak už mi to napovídá konkrétní sloupečky z té dané tabulky. Zase pokud třeba použiju describe, tak describe mi napovídá se jména tabulek. A tady když vidíte, že ta tabulka vypadá takhle, a právě jsem potom tady s tou tabulkou pracoval a začal jsem psát where, tak jsem zkoušel jsem třeba tak mi to napovídá přesně to, co v té tabulce je, takže mi to velice snadno se zorientuji i v databázi, kterou třeba vůbec neznám. Co se týče MySQL a Postgresu, tak pokud máte .mycnf nebo pgpass, nebo jak se to pro ten Postgres jmenuje, tam nadefinovaný nějaký přihlašovací údaj pro nějakou někde databázi, tak s tím tady ty nástroje umějí pracovat, takže pokud se od někač připojujete klasickým konzolovým klientem z MySQL nebo z Postgresu někam, a máte někde pro to uložený přihlašovací údaje, tak tady ty nástroje s tím umějí taky pracovat. Takže v podstatě pro vás začít je úplný minimum. Jediný co, pokud si to budete jako v Pythonu instalovat z Pythonu package repository přes pip-env nebo přes cokoliv jiného, minimálně pro MySQL a pro Postgres je potřeba mít nainstalovaný hlavičkový soubory těch klientů, abyste ty extensiony pro Python zkompilovali. Občas se s tím jako lidi trošku trápí, tak na to upozorňuji předem. Čím takovým je problém, samozřejmě, že si pro to můžete udělat Docker kontejner, nebo si to zabalit sami. Je to každýho volba. Tak. Ještě jeden nástroj je Pager pro Postgres, který je čistě náš domácí produkt. Píše ho pan Pavel Stěhule, což je náš velký český Postgresový guru. Je to něco lepšího, než používat PSQL pipnutý do lesu. Taky dá se v tom filtrovat. Má to ujíčko podobný Midnight Commandru. Dá se dokonce použít zase i pro výstupy z MySQLky. A pokud jste někdy se hrabali v nějakým výsledku, který má hodně sloupečku, tak se to v tom lesu čte fakt hrozně. A tady to je proto mnohem pohodlnější, je to o mnoho víc citelný. Zažil jsem i případy, kdy mi výsledek jeden řádek na sloupečkách prostě zakryl celý okno terminálu a nešlo se v tom skoro vyznat. Tady to je o mnoho víc přívětivý. Tak, já vzhledem k tomu, že jsem pořád ještě trošku programátor, tak bych chtěl zmínit i o nějakých nástrojích, které vám pomůžou
věci pro příkazovou řádku psát. Že nemá vůbec jako smysl objevovat kolo a práce s věcmi, se kterými nám může někdo pomoct. Vytáhl jsem dvě knihovny, jednu pro Python, jednu pro Go, každá řeší něco trošku jiného. Knihovna Click píše to skupina lidí kolem bývalého vývojáře frameworku Flask, takže který ten Python mají poměrně dobře zmáknutý. A Click je super v tom, že vám pomůže s validací argumentů, s generováním nápovědy. A ten kód je poměrně jako hezky čitelný, když to srovnáte s tím, jak se nejenom v Pythonu používá optparse, argparse a podobně. Druhá knihovna je Goučková. A to zase naopak řeší widgety. Je v tom napsaný Goučková verze Htopu Goutop. Tady už jako sice autor ho sice uložil k ledu, ale je přesně poskladaný z těch widgetů, který poskytuje právě tady ta knihovna. Ty widgety můžou vypadat nějak takhle. Skvěle se to hodí k tomu, co tady bylo včera s grafama, tak takhle se dají udělat grafy v terminálu. Tak, tím jsme úplně na konci. Já ještě ukážu poslední ukázku, jak vypadá aplikace v tom Clicku. Je hrozně jednoduchá. Pro Pythonisty to bude velice snadno čitelný. To, co chcete, ten kód, který chcete udělat, zabalíte do nějaký funkce, která má nějaké argumenty a obalíte to dekorátorama, kde nadefinujete, co to má být za typ. A v podstatě tady to vám úplně stačí. Kromě toho, že to umí krásně řešit prompt, umí to říct, že to má být integer, že to má být řetězec a podobně, nebo že to je jenom boolean přepínáč, tak Click má perfektně vyřešený věci, třeba i na výpis psaní na standardní výstup. Místo Pythonního print, když používáte echo, tak je to daleko bezpečnější a líp si to poradí s nějakýma obskurnějšíma terminálama. Tak, a to je úplně poslední věc, co jsem chtěl ukázat. Děkuji vám za pozornost. Kdyby měl někdo nějaký nápad, kontakt na mě tady je. Na tomhle místě bych aspoň na dálku do Rakouska poděkoval Martinu Leiderovi. To je člověk, který dělá v německy mluvících zemích povídání podobný tomuhle. A roky sbírá spoustu nástrojů pro příkazovou řádku a má zásoby na spoustu dalších let. Takže pokud by se tady to někomu líbilo a zajímali ho další nástroj tady z té škatulky, neváhejte se o to přihlásit a můžu s tím příští rok přijít znovu. Moc vám děkuji, pokud máte někdo dotazy, klidně jsem s nima. Jenom upozorním na to, že v tom e-mailu je chyba. To není v fetch, ale má to být v fetch. Jo, dík. A vidíš to, pa. Dík. Jenom abyste, děkuju, už to mluví. Tak jde o to, že abyste uměli Jakuba kontaktovat, kdybyste po něm chtěli vědět. Odpravím ho do druhého povídání, takže ten e-mail bude správně. Tak dobře, tak to bude opravený. Máte k tomu nějaký postřeh, nápad nebo nějaký tip, co používáte vy a co třeba myslíte, že tady mělo zaznít a strašně moc byste trpěli, kdyby to ostatní neznali nějakou šikovnou utilitu? Děkuju. Jakub ukázal jQuery, které je naprosto skvělé, když potřebuju z JSONu udělat něco, ale když potřebuju z něčeho udělat JSON, tak mně se moc líbí JO. To je jiná dvoupísmenková utilita. Ta z něčeho udělá se JSON. Bude příště. Já mám jenom takový postřeh, že jak jednu dobu se zjistilo, že jedno a dvoupísmenkové utility jsou chyba, protože nám brzo dojde abeceda a začaly se ty příkazy nazývat jako delšími a delšími jmény, tak zase přišla doba zkracování, koukám, a jako nikdo se nebojí prostě nazvat příkaz JQV, KV, ABCD a no, na nám ta abeceda dojde. Existuje editor O. Editor O, no tak dobře. Tak ještě tady nějaká poznámka k věci. Jako super kv, ale jak se to googlí, nebo jak se jmenuje knihovna, nebo...
To je další věc, no, že se tyhle věci potom špatně hledají. Je to pravda. Je to pravda. Tak jo, tak děkujeme za přednášku. Děkuju.